Ma se l'hai già, se l'hai già.
80. minutě dokonal Zmar domácí, hráč Kulhánek, hráč tedy hostí s číslem 5, který zvyšuje jejich vedení na 3-0. Takže vážení sportovní přátelé, budeme zřejmě odcházet domů velice smutní, protože domácí mužstvo zase vyšlo na plano. Nedokázali získat žádné mistrovské body, naopak dostalo 3 branky na domácí půdě, což se již také nestalo, řekl bych, dost dlouho. Ukazuje se, že naše zbožné přání bude zřejmě vyplněno příště. Takže děkujeme chlapcům, že odehráli dnešní mistrovské utkání. Vám také děkujeme za účast na dnešním zápase a budeme se těšit příště na shledanou. Thank you.
Я попросил.